den, my vás s Tomem zdravíme, přejeme krásné poledne z dnešního pořadu, který bude tentokrát o vínu. Teda vlastně o říjnu. Nebo by se dalo říct o vínu, co se stráčí v říjnu. Tak víno, jak se dočtete například na stránkách potřeby pro vína.cz, je nápoj omamný a také zdraví prospěšný. Samozřejmě záleží to na tom, kolik toho vína vypijete na zdraví. No a bylo prokázáno, že víno má léčivé účinky na náš organismus. Pokud ho pijete pravidelně a v malém množství. Co je toto malé množství? No asi tak decinka, dvě deci denně maximálně. Samozřejmě neznamená to vypít všechno, co mám tady na stole. To vám potom asi moc neprospěje. No, vína dělíme na vína, potom portská vína a šumivá vína. Takže základní normální vína máme červená, tady mám skleničku na červené víno, bílá, tady opět sklenička na bílé víno. A rozdělit je můžeme samozřejmě také podle doby zrání, podle zbytkového cukru. Tomáš jistě doplní tabulky vín nejenom suchých, sladkých, polosladkých a tak dále. No a potom máme teda vína portská. Portská vína jsou vína sladká, těžká, jsou vlastně dolihovaná. No a tady v Evropě portská vína jsou vyráběna výhradně z hroznů vypěstovaných v Portugalsku. Nicméně v Americe, v Austrálii a dalších zemích to úplně nectí, ale to není Evropa. No, já tady mám zástupce, není to teda vlastně pravé portské víno, toto je, toto se dalo říct, že je víno z Ameriky, je to sladové víno, ale vlastně je taky velice dobré a píše se tady, že je dobré na žaludek, takže co bychom neudělali pro své zdraví, že? No a pak máme samozřejmě vína šumivá. A mezi to patří šampaňské, Francie a také sekty. Nemyslím tím náboženské sekty, myslím tím vinné sekty. Bohužel na ty nemám ani skleničku, ani vzorek, takže já bych raději přešla k té písničce. Krásný den a mějte se tak dobře jako my. Ahoj!